hoší, hovno v koši. Čau. Jak se máte? Tak mi napíšete do inventáři. A dneska možná budeme dělat kravinky. Protože se zrovna nudím, natočím video. To vidíte, nejste se píše, ne? To budeme dělat. Třeba příště, nevím kdy. Budeme natáčet. Možná, jestli mi mamka půjčí mobil, budeme natáčet Minecraft. Já si stáhnu nějakou aplikaci na natáčení. A možná budeme natáčet Minecraft. A nebo něco jiného. To je to nejlepší, to bude mít. Možná na Vánoce budu mít notebook. A to bude za dlouho, možná. A budeme natáčet minihry. A dáme dělat vidíte. Ukážu blízko.